Lidi, vítám vás u random vlogu prvního na můj kanál. Omlouvám se, že jsem nenatáčel delší dobu, ale měl jsem menší problémy s tím, že jsme museli dělat pokojík, tak jsem nemohl natáčet, neměl jsem kde. A teď jsem natočil v obýváku, protože zrovna jdu do školy. Tady vidíte můj kanál, jo, a to můj kanál. A je... A máme, jo, vidíte to, jo, takže už pomalinku nestíhám, ale pro vás jsem ten random vlog natočil a dneska natočím podle mě pár dalších videí, takže jenom abyste o tomhle videu a o dalších věděli, který budou dneska, takže nezapomeňte dát samozřejmě like, odběr. A to by bylo pro tohle video všechno, takže zatím čau.